Český rozhlas Ústřed na dobrý den. Kachlička, dobrý den. Ano. Poslechněte, budete tam pouštět to... Téma napsaný. Lady Gaga Born to Why, tu píseň? Já nevím, kam voláte, ale... Já bych to chtěl nechat zahrát, víte? Já jsem tady na Ústředně. Ale máte tam trošku přehled, jestli tam pouštíte něco, to nevím, co třeba to lidi vám si neřeknu, přejou? Já vás zkusím přepojit na písničky Od srdce, ano? Halo? Ano. Kachlička, dobrý den. Poslechněte, přepojila mě na vás paní z této recepce. Ano. Jestli tam pouštíte písničky, co tam lidi chtějí. Je to takhle. Ano. Když napíšete s velkým předstihem, ano, tak já to těm hudebníkům řeknu a oni ty písničky tam zařadějí, jestliže je tady mají. Vnuk říkal, že to bude nějaký nový teď, víte? A co to je? Moment, já to tady mám napsané. Tak, Lady Gaga Born to Why. No, to já nevím tohle, jestli to tady vůbec hudebníci mají. Já nejsem hudebnice. Ano, to já taky ne. Akorát jsem hrál na harmoniku, ale to už je dávno, víte? Vnuk říkal, že to je v pátek, že to je nějaký nový. No to je možný, ale to bychom museli zahrát už zítra. Protože, já vám to povím, protože my máme pátek předtočený. Aha. Já jedu na hory. Jo, takhle. Takže vy jedete na hory stejně, tak bychom to asi nestihli, když je to až v pátek, víte? No, takže můžeme zahrát zítra. Ano. Ale zítra a vašemu vnukovi je kolik? Bude mu 13 teď. Je tady zahraniční, zřejmě Celina Dion tady je. Ano. A pak tady je Roberta Flaková. Tu neznám. A jaký vy máte telefon? 11. Ale ne, vy voláte, já jsem myslela, jaký vy máte telefon, osobní. No já tady jsem usina. A vy nemáte mobil? Nemám. A vy se jmenujete? Kachlička Eduard. Eduard. A jak se jmenuje ta vesnice, odkud jste? Horní Rápotice. Dolní? Horní. Horní? Horní Rápotice. Rápotice. Ano. Tak dobře, my v pátek zahrajeme vašemu vnukovi. Ano. 13 let. A já tam z těch písniček, co tady, tak tam nějakou zařadím. Tak a řeknu, že vy mu přejete. Zařaďte, že mu přeje děda. Všechno nejlepší. Jo. A teďka vysíláme to mezi 5. a 6. hodinou. Ráno? Večer. Dobře, tak já to nějak zařídím, aby byl u rozhlasu a poslechl si to. Dobře. Tak vy jste moc ochotná, děkuji moc. Hezky, a i když to nebude to Born to Why, tak to nevadí. Nevadí. Tak jo, díky, na shledanou.